tajemství a smysl života. .cz. Tak, prosím, přivítejte na pódium Petra Vachlera a věnujte mu hodinku pozornosti, abyste viděli, co se tady toče. Počkej. 1, 2, 3. Slyšíme se? Jo. Neutíkej mi, ctiradé. Já bych na samém začátku chtěl říct, že o tom všem, co tady dneska budu vyprávět, byl na začátku se mnou ctirad. A festival a vlastně my už jsme avizovali něco v roce 2012, pak jsme se rozhodli, že to bude celovečerní film a trvá už to přes 10 let a já si myslím, že záleží na každém detailu a čím víc detailů dáme do naší práce, tím krásnější vznikne celek. Nesmím zapomenout, že na začátku toho s námi byl ještě Karolineček. Ano, a užij si to, Petře. Takže já vás tady vítám, dobrý den a tady, kdyby běžel čas, tak by to bylo super, neběží, nevadí. Já vůbec nevím, co dneska jsem vám chtěl vyprávět a mluvím z minulosti, protože včera v noci jsem přijel zase z delšího pobytu ve tmě, které mám velice rád a říkal jsem si, jestli to vůbec dám, jestli jako se vůbec teď tady budu orientovat a jak to všechno bude vypadat. Orientuju se krásně, je to tady nádherné. A když jsem přijel, tak jsem zjistil, že moje manželka týden nespala, protože o mě měla strach. Jsem si říkal, proč, Mařenko, já jsem spal krásně a dobře, ve tmě bylo světlo, všude spousta světla, ale ona, protože mě má velice ráda, stejně jako já jí, tak o mě má strach. A já jsem se jí teď ptal, jestli to můžu vyprávět, ten příběh, já už jsem ho jednou vyprávěl na jedné uzavřené akci, tak ho řeknu ještě jednou, proč o mě měla strach. Mám někdy takový hezký stavy, že prostupuje ke mně světlo. A chtěl jsem se zeptat, jak to vlastně vypadá, když to světlo mě začne obklopovat a to světlo je kolem. Tak jsem poprosil moji manželku, Marušku, jestli by nebyla tak hodná a nešla se mnou ven do lesa, někdy v 11 hodin večer, že bych jí to chtěl ukázat a potřeboval bych vidět, jestli by ona dokázala to světlo popsat, protože ona je velice vnímavá, vidí různé věci, které já nevidím. Tak jsem si říkal, třeba něco uvidí. Takže jsem se postavil, základní model je nemyslet na nic a na nic jsem nemyslel. Světlo se začalo objevovat, bylo tam takový krásné světlo kolem všude nasvícený, nějaký bytosti tam byly. A já říkám, Marunko, teď je tady to světlo. A Maruška, žádný světlo nevidím. Tak počkej, tak já jsem se soustředil ještě víc. Jsou to vzácné chvíle. Světla bylo víc, ptám se, Maruško, viděla jsi nějaký světlo? Ne, bohužel ne. Mě to strašně zamrzelo, protože jsem chtěl nějakého svědka. Na všechno potřebujete mít svědka. Když jsme viděli UFO na Šumavě, tak nás bylo 12 a krásně jsme si o tom mohli povídat, když na 50 metrů vzdálenosti od nás jsme viděli krásný černý diamant grafitový barvy, který levitoval asi 10 metrů nad zemí, ale bylo nás na to 12. Tak je vždycky mít dobrou evidenci, svědky, protože my když jsme třeba dělali seriál pro Netflix UFO Top Secret Project Declassified, který na Netflixu brzo poběží i na Primě, tak vlastně po nás chtěli evidenci. Chtěli po nás evidenci, že něco se skutečně děje, aby jsme toho byli svědky všichni. A když se ten pokus s tou Maruškou nepodařil, tak jsem si říkal, tak se to nechám asi jenom pro sebe čistě. A večer jsem si jí ptal, ty opravdu si žádný světlo neviděla, ty vidíš tolik věcí, Maruško. A ona říká, ne, žádný, nic jsem neviděla. Tak mi to nedalo a druhý den u oběda se ptám, ty Marunko, tam muselo být nějaký světlo, opravdu, že jo? A mi říká, opravdu jsem nic neviděla. Ale jediný, co jsem viděla, že jsi začal mizet. Počkej, to jsi mi neřekla. Na to jsi taky neptal. Začal jsi tam mizet. A já, když jsem se teď vrátil s tý tmy, tak jsem pochopil, proč o mě měla strach. Protože dá se prostupovat realitama. Dá se nahlížet i dál. Ani nevím, jestli o tom mám mluvit. Je to složitý. Není to jednoduchý. Není to jednoduchý někdy sdílet věci, které člověk prožívá a zažívá a musí o tom chvilku přemýšlet, co může a nemůže říct. Je strašně důležitý timing vždycky na všechno. Ale já mám strašně rád intuici. A ta intuice mi dává tu možnost a ten prostor, že nepřemýšlím o tom, co budu říkat, ale co mi přijde. Takže jenom bych vysvětlil ten strach, proč tam byl.
A já jsem taky nevěděl, jak to mám ukončit, protože jsem nevěděl, jestli to ráno stihnu si zabalit všechny ty věci, jestli sem dokážu přijet. Protože ty pobyty ve tmě bývají velice objevné. Já když jsem byl na prvním pobytu ve tmě, já nevím, jestli to někdo znáte tu příhodu s tím elektrikářem, abych ji nevyprávěl zbytečně. Znáte ji někdo? Tak většina ne, tak já ji velmi zestručním. Tak ten první příběh, kdy já jsem šel na pobyt ve tmě, tak abych to vysvětlil vůbec, co se to vlastně děje, tak jsem se zavřel v Lomci u Monína, kousek od Kutní hory u Tomáše, to je důležitý člověk, který tam hrál svoji roli, a Maronka mi řekla, abych si odpočinul. Tak já jsem říkal, tak já budu odpočívat, klidně si to prostě jako dám. Rozložil jsem si všechny věci, papíry, tibetskou mísu a tak dále, dal jsem si to na 14 dní, nakonec jsem tam byl na 11 dní. A říkal jsem si, 11 dní je přede mnou, to jsem zvědavý, co se bude dít. Tak jsem si to tam všechno ohmatal, řekl jsem si, kde to je a zasnul jsem. A čekal jsem, co se bude dít. Tomáš mi vysvětlil, že mi nebude říkat, kolik je hodin, že vždycky přijde a dvakrát zaklepe. A když on dvakrát zaklepe, já dvakrát zaklepu, tam byly troje dveře, on otevře první dvoje, já jedny třetí zavřu a on mi přinese oběd mezi 11. a 3. Abych nevěděl, jaký je čas, abych nevěděl, co se děje. Tím to vlastně všechno začalo tenkrát. A není žádný tajemství, že člověk ve tmě, když je, tak se většinou slíkne do naha a cítí se co nejpřirozenější, protože je tam sám, nestydí se za nic, protože jak jsme přišli na svět, tak i odcházíme. S tím, čím jsme přišli, s tou výbavou, to všechno ostatní je navíc. Tím se identifikujeme mezi sebou, aby jsme měli ten svět zábavnější a pestřejší a všichni jsme dělali krásné věci a bavili jsme ty druhý. A říkal jsem si, tak já se teda vyspím, protože Maruška mi říkala, že ať si aspoň odpočinu. Ten včerejší pobyt ve tmě, teda ten týden, tam jsem si neodpočil ani minutu, tam jsem přijel unavený, protože to byl výukový program opravdu těžký, že se nějakých 16 hodin koncentrujete na jednu věc, ale v plný koncentraci, to znamená v koncentraci na nic, to znamená, že zkuste si představit, že 16 hodin de facto myslíte na nic. A pak se to otevírá. To znamená, že musíte pustit všechen ten proud těch myšlenek, které tady jsou, ven. No a tak spím a najednou se ozvalo ťuk, ťuk, ťuk. Jsem ležel v posteli, tak jsem udělal ťuk, ťuk, ťuk na tu stěnu. Rozrazily se první dveře, druhý dveře, než jsem stačil vstát. Tomáš už tam byl ve dveřích. Teď tam šlo to denní světlo, za ním stál chlapík se štaflema, elektrikář. Říká, my musíme vyměnit a zkontrolovat tady žárovky, protože jindy není čas, tady jsou čtyři chatky, jich sever, východ, západ a někdo tu elektriku musí zkontrolovat. A říkám, tak fajn, tak si to udělejte, já jsem ale na pobytu ve tmě, nevím, co to má znamenat. On říká, promiň, omlouvám se, ten chlapík tam postavil ty štafle, vylez jeden, druhý, třetí, čtvrtý žebřík nahoru, otáhnul tu prasklou žárovku nebo tu, co nefungovala, a dal tam nějakou jinou a ta se rozsvítila. Já myslím, že to byla stovka, dvoustovka. Tak jsem přes sebe hodil peřinu a říkal jsem si, tohle to není možný. To už je trošku moc, Tomáši, já jsem tady na pobytu ve tmě a ty mi sem přivedeš elektrikáře. Já se strašně, Petře, omlouvám, chlapík se zeštafí dolů, zavřeli za sebou dveře, já byl fakt naštvaný, chvilku jsem na ní nedával, odplic. Že takhle si to nepředstavuju, že když už jsem šel na pobyt ve tmě, tak by to měl být pobyt ve tmě. Tak jsem znovu usnul a za odměnu jsem měl krásný lucidní sen. Ta místnost byla vymalovaná tapetama. Tam bylo takové okno, nádherný, pršelo, zahrada. Já jsem si vstál a šel jsem si takhle různě po tom pokoji. Tam byla taková červená almara a na té červené almaře, já nevím, jestli znáte takový ty sešity tenkrát ze základní školy, červený sešit, úplně stejný a předmět a jméno a Petr, tak tam mělo, už tam bylo napsáno materializace předsevzetí. Materializace předsevzetí. To je strašně důležitý slovo. My si materializujeme ten život, my si ho dáváme a shodujeme se na některých věcech a který připustíme v rámci té materializace, tak ty se stanou. Když ta naše představa je jakákoliv a shodneme se na ní, tak se začne zmotňovat, protože žijeme v absolutně dokonalý realitě. Někdo tomu může říkat sen, někdo tomu může říkat svět, někdo tomu může říkat vesmír. Ale je to něco úžasného, co jsme vlastně dokázali vytvořit a stvořit. A tak já jsem za to poděkoval, šel jsem si znovu lehnout a za chvilku se zase ozvalo ťuk, ťuk, ťuk.
Já jsem udělal tuk, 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 všechno proběhlo podle plánu, první dveře, druhý dveře, Tomáš za dveřma a já říkám, Tomáši, co je? A on říká, oběd. Já říkám, no tak to je super, oběd je tady, nádhera, tak to mám radost. A on říká, a jak je? A říkám, dobrý Tomáši, akorát ten elektrikář, to bylo trošku moc. Ticho chvilka. Říkám, ten elektrikář, to bylo trošku moc. Světlo, vtrhnete sem, poštaflík nahoru. A teď jsem takhle dal tu ruku a říkám, poštaflík nahoru, sakra, já ten strop na ní došáhnu. Jak tak, kam tam les po těch štaflích. A Tomáš říká, Petře, tady žádný elektrikář nebyl. Já říkám, to si se mi děláš srandu. On říká, ne, nedělám. No ale vy jste tady byli, vlezli jste na ty, ten les na ty štafle a vyměnili jste ty žárovky. Tak jsme se trošku pohádali o to, jestli tam byl nebo nebyl. On tvrdil, že nebyl, já jsem tvrdil, že byl. A pak jsem pochopil, že tam asi opravdu byl. Ale pro mě. A když odcházel ten Tomáš a zavíral za sebou ty dveře, tak já jsem takhle mávnul rukou a koukal jsem, že tu ruku vidím. Pak jsem viděl nohy a tak dále, za pár dní jsem viděl všechno. A akorát, že se vám to promítá dohromady s těma jinýma realitama. A já jsem nevěděl, jak ukončit, jenom abych vám vysvětlil, jak jsem k tomuhle tomu došel, jak se to vlastně celý spustilo, že člověk najednou může vidět věci, které nejsou úplně vidět. A stejně tak, jako začal tenhle ten pobyt ve tmě, tak tenhle ten pobyt ve tmě jsem ukončil překvapivě včera, i když jsem čekal, že ho uzavřu až dneska ráno. Ale Maruška mi říkala, že by bylo fajn, kdybych přijel už třeba v pátek. A já jsem to nechal na náhodě a tak jsem tam v té tmě a najednou vedle mě chlapík začíná otevírat okno a já mu říkám, co tady děláš? A on říká, nic, já jsem tady na víkend. Já říkám, aha, na víkend. A proč jsem pouštíš to světlo? Já jsem tady na pobytu ve tmě. A on říká, no, já vím. A pouštěl to světlo dál z toho okna. A mně došlo v tu chvíli, že to je ideální okamžik ukončit pobyt ve tmě. Vylezl jsem ven, bylo 2:30 v pátek odpoledne a bylo nádherné sluníčko a já jsem si ještě krásně prošel přírodu. Do večera jsem se konsolidoval a dneska jsem tady, takže věřím velice na intuici i na to, co člověk všechno může zažívat a povídat. A vlastně proč o tom mluvím? Že od nějakého roku 2009, kdy v Soči Tekaklu v Mexiku, jsem začal chápat, že svět se skládá z vibrací a ze světla a dokážeme to přímo fyzicky vnímat. Kdy pod jednou z pyramid jsem zažil takovou zvláštní vibraci, která předcházela pobytu pod Obsidianovou horou. A to třeba někdy jindy. Vám třeba dopovím, nebo se ještě k tomu v dotazu vrátíme, když se na to budete chtít zeptat. Tak tam jsem pochopil, že svět se skládá opravdu z frekvencí a vibrací, které vytváří naší představu. A říkal jsem si, že bych začal o tom něco točit. Nevím proč, protože mi to tak přišlo. Že bych měl ty svý vnitřní pocity vlastně říct v nějakém díle. A protože jsem filmář, tak mě nic jiného nenapadlo, než jak to udělat a uchopit pro všechny a zkusit začít natáčet film Tajemství a smysl života, psát. A já jsem si k tomu pozval ve filmu asi 60 respondentů z celého světa, počínaje Deepakem Choprou, Donem Ingolariusem 4 dohody, Dan Millman, Cesta pokojného bojovníka, nebo obyčejní lidi, kteří mě provázeli na severo západě USA, indiánka z kmene Hopi Anna Kapihe, je tam Brandon Bay se svojí cestou, Lorna Byrne, Anděle v mých vlasech a tak dále. Čili těch lidí jsme se sbírali poměrně hodně a udělali jsme z toho jeden takový celek. A já vám začnu potom vyprávět, proč jsem s tím začal. Já bych poprosil, co tam máme za video. Co je smysl života? Co je tajemství života? Je všechno jen sen. Probudíme se. Vzpomeneme si. Dokážeme pochopit smysl existence. Co je strach? Co je láska? Kdo jsme? Odpovědi najdete ve filmu Tajemství a smysl života. V kinech od 23. listopadu. A já jsem se na ten film vlastně jako ptal, co vlastně ten film je, jestli je to opravdu tajemství a smysl života, nebo co to vlastně obsahuje. Teď v té tmě. A vlastně jsem se tu odpověď nedostal až dneska ráno, když jsem jel autem a tu realitu jsem vnímal malinko jinak.
A vlastně jsem pochopil, že to je vlastně, jak tu realitu žít. Že my si tady můžeme říct, co je vlastně tajemství a smysl života tady, ale že to je samozřejmě existence sama o sobě. Že to je to, že jsme se do téhle hry dostali. Že to je to, že tady jsme, že si tu realitu promítáme. Já teď využiju to, co tady před chvilkou zaznělo. Kolega přede mnou říkal, že když jdete do metra a vidíte ty všechny lidi nasraný, tak já s ním trošičku nesouhlasím. Když tam půjdete do toho metra a nebudete vy nasraný, tak neuvidíte nasraný lidi. Protože všechno, co si promítáme na naše projekční plátno, jsme my. A jedinýho, koho my můžeme řešit, jsme sami sebe. Když uvidím někde na ulici, že někdo s někým je třeba 20-30 metrů v nějaký rozepři, znamená to, že ke mně se blíží konflikt. Když mi něco ukážou děti, manželka, nebo dřív mý rodiče, nebo kdokoliv, není to to, že oni jsou ve špatné náladě. Je to to, že něco se mnou nepořádku. Já neřeším už dlouho druhý jiný lidi. Ale vždycky si jenom kladu otázku, buď se změním já, anebo se změní mý okolí. A vy dobře víte, že když se začnete měnit sami sebe, že začnete poznávat jiný lidi, jiný prostředí, a teď si představte, že takhle si začnou měnit všichni pomalinku a vy nedostanete se do jiného prostředí než do toho dobrýho. Protože každý začal přemýšlet jenom o sobě. Je to neuvěřitelný, ale všechno, co vidíme, je naše vnitřní projekce. My jsme ten projektor. My si promítáme před sebou to, co skutečně je. Takže záleží jenom na vašem vnitřním stavu. A neměli byste obvinovat nikoho jiného, než sami sebe. A ani sami sebe byste neměli obvinovat. Protože jedna z premis je nic si nevyčítat. Protože si jdeme pro zkušenosti. A ty zkušenosti, které tady získáváme, tak ty projektujeme ven. Když budu chtít hrát basketbal, budu potkávat basketbalisty. Když budu chtít být zloděj, budu potkávat zloděje. Když budu chtít být zamilovaný, budu potkávat zamilovaný. Když si koupím nějaký auto, najednou uvidím všude to samé auto, protože to projektujeme sami. A takže když půjdete do toho metra, tak si myslím, že byste se měli zamyslet, proč mám tuhle náladu. A ještě navážu na druhou věc z té předchozí přednášky. Ono je úplně jednoduchý, jak být šťastný, dát na první místo záměr, neboli Boha, neboli soucno, neboli existenci, pro podstatu existence, inženýra, architekta, cokoliv, a udělat záměr a nemyslet na nic ostatní. Jsem šťastný, jsem spokojený, chci to takhle mít a najednou se vám stane, že vyrobíte třeba nějaký džbán, obyčejný džbán a ten si řeknete, ježiš, ten je krásný, ten nikomu nedám. Protože to vyrobili z lásky. A když to vyrobili z lásky, tak má obrovskou hodnotu. A někdo kolem půjde vás a řekne, já bych ten džbán chtěl koupit. Řeknu, nemůžu, ten jsem si udělal ve svým volným čase. A já ho miluju, ten džbán. Ale já ti za něj jsem schopný dát cokoliv. Kolik? Ale to je dvojnásobě, než bys koupil v krámě, neblbni. Ne, mně se fakt líbí. A já musím do práce, ahoj. A druhý den tam přijde zase někdo pro ten džbán. A třetí den zase někdo. A čtvrtý den ho prodá. Tak vyrobí nový. A zase z lásky. A bude mít ještě vyšší hodnotu. A pak přestane chodit do práce. A začne dělat džbány. Protože to udělá z lásky. Takže cokoliv uděláte z lásky, se vám vrátí. Snad, určitě. Takže to je jenom k té předchozí přednášce. Že my jsme ti tvůrci té hry. A to, že teď jsme tady spolu, a vás zajímá to, co já dělám 13 let, tak s toho mám obrovskou radost a moc krát vám za to děkuju. Protože já jsem ten film dělal z lásky. Teď nevím, jestli se to vrátí, ale doufejme, že ano, to bude jaký potvrzení. A dal jsem tomu 13 let práce. Spousta lidí mi říkalo, že to nedodělám. Na začátku jsme měli nějaké finance, ty jsem 3-3násobně překročil. Když se blížily vždycky nějaké okamžiky, že už na to nebudou peníze, tak jsem měl to štěstí, že někdo si ode mě koupil podíly anebo celý podíly v jiných firmách. A film není jednoduchá a laciná věc. Tak to prostě se stalo a já můžu říct, že jsme ten film dokončili. Teď samozřejmě scháníme ještě další lidi, kterým jsme to pouštili, aby nám pomohli ten film rozšířit do světa. Nejenom v České republice bych byl rád, aby to bylo, protože jsou tam osobnosti z celého světa. A když se do něčeho zamilujete,
tak budete ty věci dělat absolutně nejlíp. Když se zamilujete sami do sebe, není to nic špatného. Není to nic špatného, protože všechny ty buňky, které ve vás jsou, budou mít obrovskou radost, že se máte rádi. Že máte radost z toho, ne z toho života, že máte radost z toho, ne z toho bytí. Tak pustil další ukázku. Tajemství a smysl života. A my se budeme ptát nejen, co je smysl života. První otázka a hned smysl života? To je tedy přepadení. Přepadení? A najdeme odpovědi? Pro mě je to škola života. Jsme v bodu zlomu. Potřebuje civilizace doktora nebo hrobníka? Nelíbí se nám, co prožíváme, můžeme si za to sami. Vše, co se děje, je v pořádku. Život je jedna z těch věcí, které žádný smysl nutně mít nemusí. Prostě je. Hrajeme jen obyčejnou hru? Bojíme se více života nebo smrti? Existuje začátek? Existuje konec? Co je důležité? Láska a také vědění. Myslím, že člověk je velmi tvořivý v hledání smyslu. Život dává mnoho smyslu. Svobodu. To, co nás dělá šťastnými. Zdokonalujeme svět, který nám byl dán. Jděte pouze směrem, kterým vás vede vaše srdce. Dosáhněte reality. Je všechno jen sen? Kdo jsme? Milujeme život nebo se ho bojíme? Co je život? Život pochází z jednoho původního zdroje. My jako pozorovatelé vytváříme ze subatomické hmoty realitu. To, co vidíme, je fyzická forma světla. Co je štěstí? Co je humor a co jsou slzy? Co je strach a co je láska? Probudíme se, vzpomeneme si, obáváme se sami sebe. Proč to jsme? Pro poznání života musíme být prázdní. Každý má poslání. Život je cesta školou, které říkáme život. Je to univerzita celého životního spektra. Všichni víme, že musíme spolupracovat. Darem je prožívat život plněji. Kdo se probudí a pochopí tajemství života? Rozhodně nevěřím, že jsme sami. Plán prožitků není omezen na tuto trojrozměrnou realitu. Jak jednoduchá je pravda? Jsme propojeni a pomáhají nám bytosti z jiných dimenzí. Kdo je stvořitel? Dokážeme už pochopit smysl hry. Život nám dal Bůh bez pochyby s nějakým záměrem. Máme právo volby. Ani on neví, co se stane. Je třeba pochopit, proč jste tu volbu udělali. Přijde ten, který ví, kde je království Boží. Kdo je matka země? Blíží se doba odhalení. Konečným výsledkem by mělo být upuštění od hledání konečného výsledku. Smyslem života pro mě je, že vše plyne dál a nikdy to neskončí. Můžeme zemřít velmi rychle. Smrt je jen gong do dalšího kola. Vyberete si tělo na základě vašeho minulého života. Ale žijete navždy. Položili jsme otázky myslitelům, šamanům, vědcům i lidem, kteří prožili vlastní smrt. Získali jsme odpovědi těch, kteří vědí mnohé o vesmírné hře. Říká se, že život je vzácný, zázračný. I je kouzlo poznání zrcadla, nirvány, štěstí a bezpodmínečné lásky už na dosah. Je možné proniknout do záhadných pravidel vlastní existence, jež za svého života. Hra se blíží k bodu zlomu. Jsme blízko. Pomozte nám dokončit tajemství a smysl života. Stačí i přání. Děkujeme. Tajemství a smysl života CZ. Teď je samozřejmě otázka, kolik lidí vlastně chce znát tajemství a smysl života a chce opravdu prohniknout do hloubky tajů, protože žijeme ve světě zapomnění. My jsme absolutně disconnected, odpojeni od
zdroje, ne absolutně, ale do značné míry, protože hra v zapomnění má svá opodstatnění, protože řekněme, že soucno chce poznávat samo sebe i v tom stavu, jaké by to bylo, kdyby žilo v zapomnění. A vlastně k tomu je ideální příklad Zvéd, kdy Mája se dohodla i se soucnem, že mu připraví takovou hru, že sám na sebe zapomene a bude se hledat znovu. A jak dlouho to bude trvat, to je druhá věc. Ona vlastně chce, ta Mája, kterou on sám ze sebe vyčlenil, aby ta hra byla rozluštěna a zároveň nebyla. To znamená, protože tu hru to baví. Akorát ta hra došla do toho rozměru, že je tady strašně moc utrpení a násilí a destrukčních věcí, které, řekněme, nejsou úplně v souladu s představou soucna. A tak je na světě strašně moc lidí, jaký jsem vám teď pouštěl v ukázce, a je tady v České republice a všude možně, a myslím si, že Česká republika je úplně nádherná, krásná země jako celý svět, ale že tady těch probuzených lidí v České republice je extrémně hodně a extrémně hodně lidí o tom ani třeba ani nemluví, jak jsou probuzený a začínají víc myslet srdcem, protože cesta srdcem je cesta lásky a to znamená cesta k harmonii a to znamená, že budeme ctít jakoukoliv formu živé existence a kohokoliv, kdo kolem nás je, ať je to strom, zvíře, příroda, cokoliv. A to je vlastně cíl té změny, že bychom měli se naučit žít v harmonii, v souladu se soucnem s Bohem, který to myslí tak, že ta harmonie je pro něj nejpodstatnější a nejdůležitější a rád by se znovu probudil v každém z nás, aby jsme si znovu uvědomili a probudili jsme se, kdo vlastně jsme a že nemá cenu sám sobě ubližovat si. To znamená, řekněme, že ta cesta utrpení by měla být ukončena, která byla před 2000 lety nějakým způsobem, to utrpení bylo prokázané, že to nestojí za to, protože to přináší nejenom utrpení tomu danému člověku, ale všem okolo a možná ještě víc. Takže kdo chce, samozřejmě může se probudit, kdo nechce se samozřejmě probouzet, nemusí, ono to zní jako nějaká pohádka, ale já to vyprávím upřímně tak, jak to ke mně chodí ty myšlenky, nebo tak, jak to ke mně chodí při pobytech ve tmě a tak dále. A myslím si, že říkat pravdu je důležitá věc, protože když nebudeme říkat pravdu, tak budeme žít nadále ve světě polopravd a lží a nebudeme si ničím jistý. Když dosáhnete stavu, že vaše srdce je čisté, není možné, aby okolo vás někdo lhal. Nemůže se vám to stát, protože byste projektorem. To znamená, když se kolem vás někdo bude lhát, to znamená, že vy lžete pořád. Když kolem vás bude něco, co nebude v souladu s vámi, je to problém ve vás. Není potřeba říkat, tohle se mně nemělo stát, tohle se mě neměla udělat a tak dále. Jenom se zamyslet, proč se to děje zrovna mně. A já, když jsem tady opravdu měl tu možnost mluvit dohromady možná se stovkama lidí, ve filmu se jich ukázal asi 60, ne všichni byli určeni k tomuto filmu, že je využiju, tak tam byly nádherný, krásné věci, které ve filmu nezazní. A jedna z krásných věcí byla od doktora Hljulena, který vyznává Ho'oponopono, dneska už neexistuje, teda Ho'oponopono existuje, on bohužel už přestal stárnout, to znamená, že zemřel ve svém fyzickém těle. Ale já bych připomenul jeden příběh, říkám ho rád, on mi říkal, že šel na první přednášku Ho'oponopono, a to je jedno, jakou cestu si vyberete. Můžete si vybrat jakoukoliv cestu. Všechny cesty vedou i přes kvantovou fyziku, přes vědu, přes cokoliv do jednoho stejného cíle a do jednoho stejného bodu. Ten svět je natolik pestrý, že když budete studovat kořen pampelišky, tak si dostanete do stejného bodu jako atomový fyzik, pokud zjistí, stejně jako Amit Goswami, který říkal, že tam, kde končí kvantová fyzika, začíná Bůh. Neboli něco, co oni nedokážou už uchopit, protože pozorovaná částice se chová podle pozorovatele, říká kvantová fyzika. To znamená, že oni nejsou schopni určit a predikovat, jak se částice bude chovat, protože vždycky záleží na tom, kdo tu částici pozoruje. Takže vy, když přijdete do místnosti, do koupelny, kde bude manželka a otevřete ty dveře, ona bude ve sprše, nic se neděje. Když tam přijdou děti, tak manželka zareaguje, ta částice zareaguje a řekne, já jsem ve sprše. Když tam přijde cizí člověk, třeba vyjekne. Ta částice se zase chová jinak. Vždycky záleží na pozorovateli. Nikdy nezáleží na tom, kdo je tou částicí, ale jak je pozorován. I malí děti vždycky říkají, je, pojď se koukat, jak si hraju. A ten doktor Hewlett
říkal na tuhle věc, že šel na první přednášku, že to byla strašná nuda, že z ní odešel, že to stálo $1,500, ale že ho to nebavilo. A já jsem doktora Hlína poslouchal a taky mi to vůbec nebavilo. Říkal jsem si, to jsou tak jednoduché věci, tak úplně stručný a banální, že vlastně proč vlastně poslouchat. No ale odtočil jsem to a pak jsem si projížděl všechny ty rozhovory a najednou si říkám, to byl jeden z nejzajímavějších rozhovorů, toho bych si dal ještě jednou. A on tam říkal jednu zajímavou věc, kterou bych to jenom potvrdil, že pracoval ve vězení, kde byli delikventi na samotkách a on tam pracoval jako psychiatr. A říkal si, jeden den si tam říkal, tak to je dobrý. Já jsem ve vězení, mám na samotkách nejrůznější delikventy, co tady vlastně dělám? To bylo po té návštěvě toho Popono. A začal o tom přemýšlet a nepřemýšlel o těch vězních. Začal přemýšlet o sobě. Proč on každý den je 12 hodin ve vězení? Proč on se musí koukat na lidi a pracovat s lidmi, kteří udělali tyhle prohřešky? Tak začal pracovat čistě na sobě. Říkal, že za půl roku nikdo nebyl na samotkách, že se tam ta situace zásadním způsobem zlepšila a asi do roka, nevím, už nepracoval v tom vězení, našel jinou práci. Protože pracoval na sobě. A když člověk pracuje na sobě, tak si ten film promítá úplně jiným způsobem. A teď myslím ten film, ne tenhle ten, ale ten film, o kterým my tady žijeme. Který žijeme jako seriál, který žijeme v sezonách. A když se ta sezona jedna ukončí, nastoupí další sezona. Všechny lidi, kteří tady potkáváme vzájemně, už jsme se potkali. Je to všechno provázený. O žádný příběh nepřijdete. Se všema, co máte ty příběhy rozehraný, tak se k vám znovu ty lidi dostanou. Nikdy si neříknete, tebe už nikdy nechci vidět, není to tak. V nějakým jiným díle se vám ten člověk zase objeví třeba i v jiných dekoracích, v jiném těle a budete si znovu spolu prožívat to, co si máte spolu prožít. Já jsem chtěl, aby ten film obsahoval všechny lidi, kteří mi přijdou do cesty. A tak chodili nejrůznější lidi. A já jsem si z 2500 stránek vybíral ty jednotlivé slova a říkal jsem si, tohle je ono, tohle je ono. A teď jsem z toho měl udělat scénář, který měl asi 190 stránek a dělal jsem na tom asi rok, protože to nebylo vůbec jednoduché a z toho ještě vytvořit příběh s Honzou Budařem, Bárou Sajdlovou, Pepou Poláškem, Láďou Javorským a dalšíma. Nevěděl jsem, jaký děti tam dám, tak jsem tam dal vlastní děti a tak dále. Přemýšlel jsem, jak to celý dá dokupy, aby to fungovalo. A ono, potom v roce z toho něco vzniklo a já jsem tam neuspěchal a přepisoval jsem to znovu a znovu a znovu, protože mi záleželo na každém detailu. A když jsem ten scénář dopsal, tak jsme šli 2013 točit. Většina lidí, co jsme byli na place, tak, nebo většina lidí, co byla na place, tak nevěděli, co já dělám. Říkám, zaber mi tenhle kámen, sjeď mi tady z toho šálku tamhle. Ale spolupracovali, bylo to kolektivní dílo, stejně jako ten film je kolektivní dílo. Je tam spousta lidí, spousta herců, spousta zástupců myšlenek. A nebyt těch všech lidí dohromady, tak to nikdy nevzniklo. Čili je to kolektivní. A když jsme potom šli do střížení, tak jsme to stříhali asi rok. Kamarád vykřikoval, už na to nešahej, už je to hotový. Dneska jsme u střížu 114. Protože vždycky jsem tam nějaký detail dával. A když jsme šli na jednotlivý schvalovačky, třeba s tím Čmelákem a tak dále, tak jsem říkal, hele, tamhle ještě prosvítá chlup a Petře, ty se zbláznil, buďte rádi. Nikdy už takový film možná dělat nebudete. A dělali na mnou se mnou ty kluci, na tom dělali 8-10 let, 40 lidí každý den. Jako kdyby to byl velký zahraniční film, tak to děláme třeba jenom 3-4 roky a všechno se to smršlo rychlejš, ale tenkrát jsem měl na to, abych mohl platit jenom 40 cc a 40 lidí měsíčně, na tom, aby na tom dělali. Ono se to nezdá, ale udělat takový film je opravdu složitý. A já jsem říkal, že celek vzniká z detailů, takže jsem se snažil u toho filmu opravdu vychytávat každý detail, aby to opravdu stálo za to. A když jsem sem šel, tak tamhle kolega, co mi pouští ty videa, říkal, jsi to režisér, já říkám, jo, jo, jo. A to je český, jo. A já říkám, no, to je český. A tuhle otázku mi pokládá poměrně hodně lidí, jestli je to opravdu vzniklo v České republice. Někdo mi říkal, tohle vzniklo v tomhle malém studiu na Žižkově. A já říkám, jo, jo, jo. Tak jsou takový nějaký první signály, že ten film by se i mohl teoreticky líbit. A ten každý detail, který tam je, tak doufám, že se v tom filmu vyprofiloval. Mám radost z toho, že některý lidi ten film chtějí vidět dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. Máme i lidi, co to viděli 6krát.
A já se jich vždycky ptám, jestli jim tam něco chybělo. Tak třeba Ani Daniela Eiseltová mi řekla, že tam bylo málo zvířátek, tak jsem říkal, ale to je pravda. Opravdu je tam málo zvířat, tak jsme uvolnili další energii a šli jsme tam přidávat zvířátka, protože jsem opravdu trošku zapomněl, bylo jich tam dost, ale mělo by jich tam být víc. A já jim vždycky říkám těm lidem, jestli si ze mě dělají srandu, že už to viděli po pátý, že to chtějí vidět po šestý. Oni říkají, hele, neděláme, rádi bychom to viděli znovu. Možná bych to ani já neměl říkat, ale na druhou stranu si říkám, proč ne? Někdo řekl hezkou větu, nějaká studentka filozofické fakulty řekla, že to je očista ezoteriky. Jsem poděkoval, on za Brdáč z Falconu říkal, že to není film, že to je událost. A slovenský distributor řekl, Peter, ty, to nie je film, to je normálně hnutie. A já říkám, je to obyčejný film pro nás, pro všechny a dopadne tak, jak dopadne, má, jak má dopadnout a jinak nedopadne. Ale to potom zjistíte i vy sami. Já se vás teď zeptám v tenhle ten okamžik na takovou zajímavou věc, protože scháníme vlastně další možnosti, jak ten film propagovat. Kdyby byla nějaká, řekněme třeba v červnu, předpremiéra takového filmu, jako, byli byste se schopni na ní podívat třeba za nějaký příspěvek? Ano, ne? Jo? Takže možná v červnu uděláme nějakou projekci potom s povídáním a s otázkama o tom filmu. Možná budou 1, 2, 3, 4, uvidíme, aby jsme ten film mohli šířit, protože tenhle film, já jsem věnoval poměrně hodně peněz na to, abych vygumoval všechny reklamy. Ten by neměla být žádná reklama na nic. Reklama, opakovaný klam. A vlastně nemám tam žádnou televizi, nemám tam nic, snažil jsem se to udělat opravdu od srdce, abych nebyl nikým ovlivňován. Ve spolupráci samozřejmě s všema těma lidma, kteří na tom dělali. Takže já se pokusím asi dělat takový nějaký projekce pomalinku pro vás, pro všechny, protože jsme to promítali i zahraničním kolegům, kteří z toho filmu jsou velice příjemně překvapeni a chtěli by to dostat za louži a uvidíme, jestli se to podaří. A čím víc tomu budeme věřit, tím víc se to může stát, když to bude čistý a od srdce. Takže já bych poprosil o další video. Co je smysl života? Co je tajemství života? Co je strach? Co jsou peníze? Co je humor? Kdo jsme? Je všechno jen sen? Probudíme se. Vzpomeneme si. Co je láska? Dokážeme pochopit smysl existence. Odpovědi najdete ve filmu Tajemství a smysl života. V kinech od 23. listopadu. Mě tady zaujala teď jedna věta, co je láska. Co je láska? Máte někdo představu, co je láska? Kdokoliv něco řekněte, jestli chcete. Co je pro vás láska? My jsme láska. Jeden názor. My jsme láska. Prosím? Všechno je láska. Důvěra je láska. Prosím? Pohoda je láska. No? Život. Radost. Světlo. Vy jste jmenovali zatím samý úžasné věci, které zapadají do celku. Já jenom to nabízím, že to je tahle možnost. Každý si nechte to, co si myslíte. Ale v jedné hluboké meditaci mi přišlo, že láska je vrchol harmonie. A to všechny ty slova, které jste říkali, do toho perfektně zapadají. Skutečná a jediná láska je vrchol harmonie. To znamená, že jsem v takovém harmonickém stavu, že třeba z toho vznikne dítě, že z toho vznikne tvorba, že z toho vznikne cokoliv. A to, co je mimo harmonii, nemůže být láska.
A když budeme dělat kroky, které budou jenom harmonický, a budeme intuitivně od srdce dál postupovat, tak máme velkou šanci, že se přiblížíme k té skutečné lásce. Kdy budeme v harmonii se vším, s přírodou, s lidma, s čímkoliv. Myslím si, že je asi čas na první dotaz, jestli nějaký je, aby jsme potom na ně neměli jenom pár minut. Může to být k filmu, může to být cokoliv, co vás zaujalo nebo nezaujalo. Jestli někdo nějaký dotaz má? Takže já se musím vrátit k příběhu, jak vzniklo vůbec možnost, nebo jak vznikla nápad natočit tenhle ten film. Tak já se musím vrátit do nějakých svých 6 let, kdy jsem chodil za dům s odpadkama jako malý kluk a chodil jsem tam plakat, aby mě neviděli rodiče, že pláču. A strašně jsem plakal, že tenhle ten život skončí. A že skončí rodiče a že to je jenom chvilkový. A měl jsem z toho strašný smutek. Pak jsme byli ve Skotsku a můj syn Theodor, jsme stáli u keltského opídia nějakého a můj syn Theodor se rozplakal a říkám, co je tedinku? On byl asi 15 let už. A on říká, já mám strašný splín, že to, co teď prožívám, prožívám jenom jednou a skončí to. A z toho vyplývá strach. A strach je jedna z věcí, které bychom mohli ze svých životů odbourat, protože život je věčný, nekonečný, prolínáme se a jdeme sem znovu a znovu. Není to jediná realita, která existuje, těch realit je víc. A když tenhle ten strach začneme odbourávat, tak se to může stát. To byl asi první impuls, který mi byl postupně ukazován dál a dál. Ono všechno souvisí se vším. Nikdy nic, co se stane, nemá jako další pokračování. Já, když jsem byl třeba v Temazcalu, strašně rád navštěvuju Temazcaly indiánský, což je indiánská potní chýše, zejména v Mexiku nebo na Havaji, kde jsme měli krásný potní chýše, chodím i tady v Čechách, tak po jedné potní chýši, asi 3 nebo 4 hodinové, s Kanelou, což byl můj učitel, který tvrdil, že já jsem jeho učitel, takže jsme se chvilku hádali, kdo je čí učitel. Já ho pořád beru za svého učitele. Tak jí dal opravdu vydatnou a mně se propojilo úplně všechno v životě, co se vším souvisí. Že to, co se stalo před 30 lety, má souvislost s dnešním dnem. To, co se stalo v minulých životech, má souvislost s dnešním dnem. Není nic v životě, co bychom udělali, aby nemělo další vliv na naší další činnost. A tak se stalo v roce 2009 v Xochitekaklu takové poslední rozhodnutí, kdy jsem byl pod Obsidianovou horou, kde bylo spoustu obsidiánů a tak dále. A já jsem tam našel, ještě předtím jsme tam byli s Jardou Duškem a s dalšíma 20 lidma za Toltékama, Toltéci, kteří neexistují, to byla moje první návštěva u Toltéků, u 3 bratrů, Canela, Valentino a Gorilla. Gorilla je šéf Toltéků, učil Dona Miguela Ruize, taky tam bude v tom filmu, taková malá perlička. Když jsem se s ním bavil o Donu Miguelu Ruizovi, který samozřejmě přišel o své srdce a má srdce dívky, já nevím, 29letý a tak dále, a dělali jsme spolu rozhovor, tak mi říkal, že nezáleží tolik na zdraví jako na vědomí. A já jsem říkal Gorilovi, protože on měl pocit, že od Toltéků on vytáhl věci a Toltékům nic nevrátil, tak mu říkám, ale Gorilo, ty můžeš napsat tu knížku, ty můžeš udělat. A on říkal, udělám, napíšu pro děti, 4 dohody pro děti napíšu, protože děti jsou ten základ, děti. A já rovnou skočím do myšlenky, děti jsou naši předkové. To jenom teď říkám, teď, že jsem si na to vzpomněl, že si musíme uvědomat, protože indiáni vždycky děkují předkům, takže děti jsou naši předkové. Jak my se budeme chovat, nejenom naši rodiče, jak my se budeme chovat dětem, tak oni nám tady připraví zase znovu tu další budoucnost. Čili když děkujeme k předkům, děkujeme našim dětem, jak je vychováváme, k čemu je připravujeme, a děkujeme i těm, kteří nám tu realitu tady připravili. A do dneška tu knížku teda nenapsal, jo, pro ty děti. A ten Don Miguel Ruiz to udělal.
Je přece jedno, kdo to udělá. Důležité je, že to někdo udělá. Honza Konfrant mi říkal jednou, když jsem u něj byl, Petře, vůbec není důležitý, kdy se to stane, ale důležitý je, aby se to stalo. Není důležitý, jestli to udělám zítra nebo za týden. Je důležitý, že to udělám a že to uděláme v té dokonalosti. Že tu vázu, kterou máme, tak ji uděláme v té absolutní dokonalosti. A když ji uděláme v té dokonalosti, bude o ní zájem. Když ji neuděláme v dokonalosti, bude o ní zájem menší. Taky v pořádku krok. Ale důležitý je jednou se nějakým způsobem změnit. Zasadit strom, milovat ho, milovat naše předky, naše malé děti, který nám už teď připravují budoucnost podle toho, jak my je učíme, ty děti, jak my je učíme, jakou bychom si my tu budoucnost představovali. Protože oni jednou budou zase našimi babičkami, dědečkami prav a tak dále a tak dále. Čili děkovat předkům je strašně důležitý, protože my si tady tu realitu připravujeme do dalších životů. A když se to takhle všechno kumulilo dohromady, tak si mě vytáhnul Kanela, jeden z těch tří bratrů. Tam je důležitá věc, možná připomínka, že to musí být vždycky všechno v souladu, že to nemůžete dělat násilně. My jsme jeli s těma třeba bratrama, jednou jsem je vzal na nějaký výlet, nebo oni mě vzali na výlet, oni mi poděkovali, že jsem je všechny spojil zase dohromady, že spolu nikdy na výletě nebyli a odvezli mě do nějaký jeskyně, kde jsme měli v té jeskyni poměrně dlouhou meditaci. A já jim opravdu mám strašně rád tyhle tři bráchy. A za to, jak se o mě krásně starali, tak jsem udělal tu věc, že jsem jim tam posílal nějakou energii v té jeskyni. Ale neřekl jsem jim to. A když jsem z té jeskyně vylez po pár hodinách, všichni, byla to úžasná meditace, tak jsem měl obrovský puchejře na ruce, na rukách a úplně jsem měl spálený do červena, opravdu puchejře živý. A jsem si říkal, aha, ty jsi se nezeptal, víc? Něco si posílal, nikoho se na nic nezeptal. Pro mě to byla zkušenost jako, že 10 minut. Pro mě to byla jako zkušenost, že bych tyhle ty věci dělat neměl, aniž by se kohokoliv zeptal, protože rozhoduje ten, kdo přijímá. Nemůžete dělat věci, který příjemce s tím nesouhlasí. A většinou rozhoduje ten, kdo přijímá. Já, když někomu budete chtít dát peníze a ten druhý nepřijme, rozhoduje on. Jak je to o Vánocích. Máte radost z těch dárků, který mají radost ty ostatní, kterým jste je dali, nebo z těch dárků, který vy jste dostali. Ten, kdo přijímá, vám dělá tu radost. Takže já jsem od toho Kanely přijal to pozvání, že pojedeme sami spolu pod Obsidianovou horou, mimo celou skupinu. Tu skupinu jsme nechali doma. A jsem říkal, to je divný, tak jako, tak pojedeme, no. Tak dobře, tak pojedeme. Ta meditace byla fantastická. Mám poslední 10 minut, a to budu krátit, abych odpověděl na ten dotaz. Našel jsem tam dva kameny, jeden, druhý, když jsem mi dal dohromady, vytvořili srdce. Vevnitř ještě byla taková kulička, jako opravdu nádhera. Mám to doma do dneška z obsidiánu. Říkal, to je první dobrý znamení. Druhý dobrý znamení bylo, že jsme si sedli pod tu Obsidianovou horu, kde byla kaplička s panou Marií. A říkal, tak se tady sedni a medituj. Byla tam ještě se mnou Míša Petersen, která to překládala, protože já španělsky neovládám tento jazyk. A tak jsem začal meditovat a první, co mi přišlo v roce 2009, že bych měl otevřít tu Obsidianovou horu a podívat se do vnitřku té Obsidianové hory. A nevěděl jsem jak. Tak jsem zkoušel celou metodu, všechno možné, nemyslet na nic a tak dále. Až se stala ta věc, že tam byl takový starý kmen, který neměl vůbec žádnou hodnotu zdánlivě. Tak jsem poprosil ten starý kmen, jestli by mě nepomohl. Protože když jste v úzkých, a já chodím rád na regresivní terapie, které trvají třeba 12 hodin, a je to fakt masakr, a po 12 hodin, v 5 hodin ráno už jste úplně vysílený a ta Marcela Škodová to do vás v té Sibřině pořád pere, a zažil jsem s ní úžasný regresy. Takže se nemůžete vzdávat a vždycky je dobrý o něco poprosit. Anděla, bytost, rodiče, sourozence, lidi fyzický kolem vás, cokoliv. Taky důležitá věc, že při těch meditacích i ve tmě a tak dále, tak prosím a děkuju za spolupráci rodině, širší rodině, ještě širší rodině a konkrétně všechny vyjmenu a poděkuji. Stejně tak jako všem bytostem, který mě v tu chvíli pomáhají.
protože pomoc od ostatních je strašně důležitá. Já jsem poprosil ten kmen a ten kmen stál, otevřel tu obsidiánovou horu a říká: děkuju, že jsi si na mě vzpomněl. Vypadalo to, že už nemám tady co dělat. A v té obsidiánové hoře byla, tam byl celý vesmír. Příroda, zvířata, přátelé, i ty lidi, co tam nebyli se mnou. Že jsem tam byl jenom vlastně s tím Kanelou a s tou Míšou. A já jsem říkal, že udělám všechno pro to v mém životě, že udělám všechno pro to v mém životě, aby zvířata, příroda, lidi už netrpěli za mě. A že to budu šířit. Byl velký. To byl velký slib. To byl velký slib. A já to musím dopovědět. Byl vlastně ten moto, proč se to začalo dít všechno. Z té hory spadnuly bylinky, který si Kanela vzal. Proběhnul tam náš vestík, děli se zázraky. Potom mě vzal k nějakým lidem, aby je šel léčit, což je blbost, protože já to neumím. My jsme tam strávili asi 2 hodiny nějakým dvou starým Mexičanům. A pak mě tahal takhle po lidech, já mu říkám: neblbni, neblbni, diť. A on byl tak o tom přesvědčený. Já jsem tak seděl a vždycky jsem si něco říkal, že jsem na nesprávném místě a nesprávný čas. A tak jsem to nějak tak vnímal. A druhý den jsme jeli do Sičetekaklu, kde právě ta skupina těch mých kamarádů, poprvé za Toltékama jsme si tam sedli, a začala meditace. Byli tam ještě nějaký indiáni, samozřejmě s náma. Byli tam i 2 štěňátka, kteří bojovali o přežití. Byl to úžasný den. A Kanela mě vyzval, abych vyprávěl to, co já teď vám vyprávím. A já jsem začal větou, že se omlouvám, že jsem nebyl se všema dohromady, ale že tam se mnou v té meditaci v té hoře byli a takhle jsem jim to vyprávěl. Až jsem se dostal do podobného bodu, jako teď, že jsem na nikoho nezapomněl a začal jsem mluvit nějakou jinou řečí. Oni říkali, že to byla nějaká řeč severních indiánů, nebo já nevím. A začal jsem cítit vibrace po celém těle. Takový kuličky, jako když vám lítají, fyzická vibrace. A propadl jsem do nějakého 6-hodinového tranzu, kdy jsem si procestoval nějak čas, identifikoval jsem se, kdo jsem, co jsem, proč tady jsem a tak dále, a co je mým úkolem. A to trvalo asi 6 hodin. A myslel jsem na spoustu pozitivních věcí, pochopil jsem, že hluk a všechna ta přemíra toho nás odvádí od pozornosti toho, kdo jsme. Čím více hluku, čím více informací, tím méně máme šanci se probudit, čím více různých poživatin a tak dále dnešního světa, tím máme menší šanci se probudit, čím větší napětí ze strachu, tím máme menší šanci se probudit. Takže když začneme odbourávat ten strach, máme šanci se probudit. Já to zkrátím, protože už tady na mě ukazují s hodinama. Takže to skončilo, byl to nádherný, krásný, to byl ten důvod vlastně, proč jsem vlastně se rozhodl později ten film točit. A já jsem tomu nevěřil, že to byla pravda, tak za 2 dny v Tule se opakovalo to samé.
to je zase další indiánský místo, kde jsme se zase odvedli bokem, už jsem to teda bral, že vždycky jdeme někam bokem a tam se stalo znovu to samé, napojení na vesmír, znovu ty vibrace a tak dále a tak dále. A opakovalo se to na Havaji, opakovalo se to ve Vinohradech, ve sprše a podobně. No a tak jsem se rozhodl, že vlastně to, co vím, bych měl sdílet s ostatníma, a protože je čas sdílet a není dobrý si nechávat informace jenom pro sebe, protože jinak se nikam neposuneme. Tak to je. Děkuju. A můžeme pokračovat další dotaz? Je to tak, končíme? Pokud můžu poprosit mikrofon? Tak jeden dotaz, protože je tady ještě povolený, na závěr. Tadyhle. To je velmi hezká otázka, jestli člověk může zesílit z něčeho, že se stane člověk třeba i známý nebo cokoliv. Já jsem zažil kamaráda, který přede mnou roztrhal smlouvu po té, co jsem ho nějakým způsobem vynesl nahoru, nebudu jmenovat ani kdy, kde, jak a co. A říkám, ty jsi se úplně zbláznil. On říkal, ne, ale tohle já za tohle už po těch podmínek nedělám. Lidi se mění, no, lidi se mění a jsou dvě věci. Sláva a Hana. Co si myslíte, že je horší? Sláva nebo Hana? Prosím? Sláva? Oboje stejný, stejně nebezpečný, stejně nebezpečný. Když podlehnete slávě, když podlehnete Haně, mý kolegové přestali točit filmy kvůli kritikům na několik let, protože tu kritiku neunesli, tu Hanu. A znám lidi, kteří už si dospěli ve slávě tak daleko, že si mysleli, že už jsou tak dobrý, že už jsou tak dobrý, že už jim to bude samo a natočili strašné věci. Sláva a Hana jsou nebezpečný obě. Je s nima dobře pracovat. A existuje na to slovo pokora. Já vám dám jeden příběh a tím končím. Tady jsem dostal nějaký malinký možnost. To je důležitý pokora. Co je vlastně pokora? Při jedné meditaci noční byla otázka pokory. A já jsem nevěděl, jak s tou pokorou pracovat, co vlastně pokora znamená. A pokora znamená to, že když jsem si v tu chvíli zamyslel, asi ve 4 ráno, co to je, tak jsem se rozlížel po té místnosti a nevěděl jsem, čemu mám vyjádřit pokoru. Až jsem uviděl pod sebou deku. Tak jsem kleknul té dece a začal jsem říkat, vyjádřuju pokoru k dece. Jak to? No, ta deka drží pohromadě, ty částice tam jsou, vyjadřuje teplo domova, dá mi teplo, neprotestuje, dělá, co potřebuji, chodí se mnou, kam chci, rád se pod ní přitulím, mám pocit bezpečí. To všechno ta deka obsahuje. A já jsem vyjádřil totální pokoru dece, protože já ty vlastnosti neměl a nemám. Ta deka je tady neustále, čili ta deka si zasloužila moji pokoru. A co dál, byla otázka. Cokoliv. Umím tak rychle běhat jako srna? Neumím. Umím udržet vodu v dlani tak dlouho jako hrníček? Neumím. A já jsem vyjádřil pokoru třeba k tomu hrníčku nebo k té dece, kdo tu deku vyrobil. Protože kdyby někdo tu deku nevyrobil, tak já ji nemám. A já ji neumím tu deku vyrobit. Ani ten hrníček. Takže jsem vyjádřil vždycky pokoru tomu hrníčku nebo té dece a následně ta pokora šla s tou výrobou až k začátku existence, kde to vůbec vzniklo ta plodina, aby z toho ta deka byla možná vyrobit, nebo kde vznikla ta hornina, aby z toho byl
schopen vyrobit ten hrníček. Čili my máme tolik vlastností, které ostatní nemají, že pokora je jedna z nejdůležitějších věcí, která na světě existuje, skrz kterou se můžeme dostat dál. Takže já vám pokorně moc krát děkuju, jak říkali indiáni a říkají mý kamarádi, děkuju, že jste mě poslouchali, děkuju, že jste si proto našli čas a já mám obrovskou radost, že jsem vám to tady mohl odvyprávět. Děkuju.